A celý, jo. Ty vole, to je nějaký hluboký. No to bagrovali. Jako klouže. A po očiku. Jak je zadý. Ty vole. A brejle nemá. Máš brejle, vole? Tyčáku, brejle. Brejle, vole. Kde máš brejle? Krávo, to je studený jako hovado. Máš brejle, vole? Máš brejle? Nevím, že Co si za to pádě koupíš, to víš. tak to tam zkus nějak proto? Počkej, nejsou tam sundaný? Ne, ty jsi měl